Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska mám pro vás připravenou fakt pecku. Jak jste podle názvu videa už určitě poznali, bude to velká soutěž, bude to soutěž o celý kolo, takže největší soutěž, jakou jsem kdy v životě dělal. A je to pro vás, jako pro komunitu bikerů a lidi, kteří mě sledujou, jste skvělí, takže díky moc za to. Tentokrát to bude trošku komplikovanější, protože bych fakt chtěl, aby tuhle cenu dostal někdo, kdo si ji fakt zaslouží, takže i vy jako komunita budete potom později moci v tomhle tom mi trochu pomoct, ale o tom až později. Takže pojďme se do toho pomalu pustit, já myslím, že to bude stát za to a že vy se máte na co těšit. No a teďka už vám konečně ukážu, jaký kolo vlastně bude předmětem této soutěže. Samozřejmě obrovský dík Rose Bikes, který podporují mě už strašně dlouho a samozřejmě věnovali i kolo do této soutěže pro vás. Takže pojďme se podívat na to, jaký bike to vlastně bude. Už se na to těším, že vám to předvedu. A zároveň bych vlastně chtěl využít té příležitosti toho, že tady mám celý kolo, aby vám ukázal, jak jednoduchý to vlastně je dát to kolo dohromady, když se u Rose objednáte. Občas se toho lidi bojejí, ale není k tomu moc důvod, je to fakt jednoduchý a zvládne to každý. Takže pojďme se na to podívat, co tady vlastně v té krabici pro vás je. Takže je to teda dirťák Rose Bikes The Bruce 2 ve velikosti M v barvě Mocha Brown v téhle krásný hnědý, myslím, že to kolo vypadá skvěle, takže pojďme ho teď krát dohromady, je to opravdu jenom pár věcí, které by neměly zabrat víc než 10 minut. V podstatě tam dáme sedlo, řídítka, pedály, přední kolo a to kolo by mělo být připravené na ježdění. A ke složení vlastně toho celého kola by vám měly stačit jenom imbusy, není to nic složitýho, myslím si, že tohle z toho zvládne každý úplně v pohodě. Takže začneme řídítkama. Vlastně jediná věc, která s kolem nepřijde, jsou pedály, takže já jsem si připravil tyhle ty od Fanu Black Mamba, takže tyhle ty budou taky součástí tohohle z toho kola. Takže tak takhle jednoduchý to bylo, trvalo to chvilku, kolo je připravené na ježdění, teďka už jenom nafouknu gumy na požadovaný tlak a půjdu ho aspoň trošku vyzkoušet předtím, než vám řeknu, jak vlastně tohle z toho krásný kolo budete moct vyhrát. Tak jo, vyrazil jsem tady na lokální pump track. Moje zápěstí ještě není v takovém stavu, že bych mohl nějak pořádně jezdit, ale na to, abych tady objel pár koleček, by to mělo být docela v pohodě. Thank you.
soutěž bude teda probíhat v podstatě přes Instagram, kde vaším úkolem bude postnout ten nejlepší klip z ježdění s hashtagem Jakub X Rose. Nejde o to, jestli je to manuál na pump tracku nebo flip whip na dirtu. Jde mi o to, aby jsme viděli ten váš zápal a tu radost z ježdění. Takže to je něco, co tam budu hledat a vlastně v tom dalším videu mi i vy budete moct pomoct vlastně vybrat toho správného kandidáta pro tenhle ten bike. Není to zase tak složitý, doufám, že ty pravidla jsou vám jasný, ještě znovu to všechno popíšu dole v popisku pod videem, takže tam si to můžete znovu přečíst. A tahle soutěž poběží 14 dní, za 14 dní bude další video, kde společně vybereme teda vítěze tohohle z toho bajku. Těším se na to, že pro změnu jednou zase uvidím jezdit vás, že uvidím váš skill, vaše ježdění, váš zápal pro ty kola. Když jsme dělali takovou podobnou soutěž pár let zpátky, tak mě to hodně bavilo, ta interakce s váma. A doufám, že takhle velká cena bude motivovat ještě větší počet z vás a jsem na to opravdu zvědavej. Slibuju taky, že vítěze tohle z toho kola, že mu ho předám osobně, tak doufám, že to je i taková malá přidaná hodnota k tomu. Tak běžte ven, natočte nějaké ježdění, ať máte šanci vyhrát tenhle ten bike snů a já se budu těšit na všechny vaše videa a s váma na viděnou zase příště. Tak jo, to už je úplně všechno, mějte se pěkně a čus!